OK, jo, jo, tady máme teď další video, tyhle, já se možná i stoupnu k tomu, i do k... Každopádně dneska teda je ten den D, kdy je maturita, ústní teda. Já jsem se rozhodl udělat takový rychlý video, protože když to samozřejmě zvládnu, tak potom začneme už streamovat dělat kvalitní videa jako dřív. Takže pokud vás zajímá větší info, tak určitě jděte follow na Instagram v popisku, kde budu dát teda další info. No a jinak zkrásně teda mám ústní, že jo, první budu mít obhajovu práce maturitní nebo absolventský. Následuje matematika, potom čeština a potom fyzika. Uvidíme, jak to dopadne, samozřejmě je to udělané tak, že když se někdo vytáhl už teď dopoledne, protože já teda až odpoledne maturu od 2, končím v 5, tak už se to nemůžu vytáhnout znova, takže uvidíme. Snad mi bude štěstí přát a doufám, že mi budete držet panečky, víte, už jsem fakt docela nervózní, jako celý dopoledne, tady v podstatě čekám na to. Takže tak, dneska to je všechno, snad to dobře dopadne a uvidíme se doufám zítra, případně pozítří třeba na streamu nebo videa. Mějte se a čau čau.